Tatíko, děde! Uticho řídím! Prosím tě, pomůž, ještě pomalejš! Vyjím mrtvou. Ještě ne. Tak napiš. Ve mně ještě ne. Tak můžu? Musíme ležet. Tak můžu, jo. Takhle to dopadá, když se nikdo nedává bacha a jezdí jak šílenec, že? Zdržu. Takhle to dopadá. Tamhle ta malá holčička, to nevypadá dobře. To opravdu nevypadá. To nevypadá dobře. Ale mrtvoly nám nějak ožili. Tak já to tady ožilo. A tady nějaký zombie. Tady to zombiste. Zombiste.